Takže čau, vítejte v dnešním videu. Dnešní video je Ask neboli otázky. Jdeme už konečně na to. První otázka, proč jsi se rozhodla natáčet na YouTube? Měla jsem ještě jeden kanál a dost mě to bavilo. Takže asi tak. Další otázka je, proč se jmenuji Lopos Crazy Air? Protože mám ráda Loposo a Crazy znamená šílení. A proč Air? Protože se jmenuji Eliška. Další otázka je, můj nejoblíbený seriál. Přátelé anebo jak jsem poznal vaši matku. Další otázka je, kdy vyjde další video. Vyjde zítra, protože jsem vám slíbila film, takže ten film vyjde. Otázka je, jestli budou rozvalovačky. Určitě budou. Další otázka je, jestli mám psa. Ano, mám dva. Další otázka je, jaký je můj oblíbený loposa. Tato kočička a ještě taková joga s každým okem. Další otázka je, jaký je můj oblíbený druh pečopáka. Co? Nebo dogy? A případně kloušci. A chrty. Další otázka je, kolik máš loposov? Mám jich tak 49. Já teď vážně nevím, a já jich mám málo docela. Takže tak. Další otázka je, jestli miluji natáčení. Tak proč tu asi sem, ne? Mě dementní otázka. Další otázka je, jestli bydlím v baráku nebo v bytě. Bydlá jsem v bytě, ale teď bydlím v baráku. Takže tohle by bylo pro dnešní video vše. Tak, pác a pusu, vaše Loposo Crazy Air.